Přátelé drazí, vítejte na první lekci Součkovi smrti vstříc. Stali jste se součástí výjimečného experimentu. Celému světu nyní ukážu, že lidská bytost je schopna na smrt se připravit, ba dokonce se na ní těšit. Studoval jsem medicínu 7 let, ale nikdy jsem nedokázal pochopit, že se všichni snaží lidský život za každou cenu prodlužovat. Mnohem zajímavější je přece smrt, ten klid, který nastane. A proto jsem vytvořil tuto teorii a nyní hodlám na vás aplikovat v praxi. Ale dosti už bylo těch řečí. Pojďte, začněme. Po pořádku řekněte mi, kolik času vám ještě zbývá. Umřou všichni. Ale vy máte tu výhodu, že víte, že už to bude brzy. Tak, jak je to s vámi, mladá paní? Mám rakovinu. Rozšířila se mi až na kost. Doktoři mi dávají maximálně měsíc. Ale to je výborné, celý měsíc, ale já vás to naučím během 3 hodin. Jen nezapomeňte, smrt je radost, když něco umírá, něco nového se zase rodí. A tak je k tomu třeba přistupovat, ano. No, nebojte se, řekněte to. Řekněte, že k smrti budete přistupovat s radostí a s otevřenou náručí. Ano. To je ono, no vidíte, to je ten pokrok. Tak je k tomu třeba přistupovat. A co vy, pane, kdy vy umřete? Jsem odsouzen za něco, co jsem neudělal, ale to vy mi stejně nevěříte. Páše, to je přece úplně vedlejší, jestli jste to spáchal nebo nespáchal. Hlavní je ta smrt. Kdy bude poprava? Za týden. Elektrické křeslo. No výborně, to je spousta času až za týden, ale já vás to naučím během 3 hodin. Během 3 hodin a budete se nakonec těšit. Jen pravidelně dýchejte, připomeňte si všechny své hříchy, uvědomte si, jestli někomu nic nedlužíte, rozlučte se a hlavně každý večer a ráno si opakujte mantru. Smrti, přijď si pro mě, jsem připraven a dveře mám otevřené. A uvědomte si, jakou výhodu máte, že víte, že už to bude brzy, že nebudete trpět ani tím, že vás odsoudili neprávem. A co vy, mládenče? Já neumírám. Umírá mi dcera. Je jí teprve 7 a nejsme na to připraveni. Tak musím u sebe bouchačku a nevím, jestli zkrátit to trápení ze života jí nebo sobě. Ale teď mi napadlo, že zkrátím to trápení ze života vám. Že vám to smrt daruje. Počkejte. Není na co čekat. Dávám vám 5 minut. Jako zkušenému odborníkovi vám to jistě postačí. Ukažte nám, jak se vznešeně umírá. A můžete začít třeba tou svojí mantru. Ale to je nedorozumění. Já jsem vám přece jen chtěl ukázat krásu nebytí. Tak si to můžete hned vyzkoušet. A teď jste připraven těšit se ze života. A vidíte, kdybyste na to potřeboval 3 hodiny, mi stačilo 5 minut.